Tak, let's go. Dovolte mi, abych ten dnešní večer přivítala novoročního hosta, lékaře Honzu Vojáčka. Vítej na našem gauči. Dovolte mi, abych sebou i k nám do naší rodiny přizvala svoji rodinu, tady divadelního manžela Mário Kubece. Přijde za námi i dcera divadelní skutečná Sofie. A Ettore pro nás bude sledovat zápas AC Milan, abychom věděli, jak to dopadne. Honzo, jsme moc rádi, že jsi přijal pozvání. Ty jsi už takový náš, bych řekla, i trošku starý do sléčeného divadla. Štangast. Děkuju, slyšíme se? Ještě ne? Ne. My tě slyšíme, ale... Dal jsem to nahoru? Dal jsi to nahoru, podle on, já neudělám nic jiného, nebo jako... Dane, Honza nemluví. Vše už bylo řečeno. Ne, už to je, když ty jsi zapal zeleně. Ale to byl zázrak, ne? No, jedině. To je, už to bylo. Nejde. Tak já vám jenom na úvod vás poprosím, kdybyste měli jakýkoliv dotaz na nás, ale hlavně tady na našeho hosta, Honzika Vojáčka, tak klidně ho sem pošlete, ten dotaz, jo? Nebojte se, co vás něco zajímá. Dobré ráno. Daří se mi? Není možné, že jsem příliš Honzo blízko v blízkosti. Ne, říká, že Honza by se měl napít. Ne, já nemám ukazuje, aby se měl, aby se zkoušel. A už jak si to, že jsme krásně připojení. Ale trošku prozvukujeme Danečku. Je tady takový zvláštní tón, možná, že to je ten tón, na který se ladí naše srdce. Ano. Úplně ne. To si právě myslíte, no, kolikrát takový naladění zpočátku vypadá nepříjemně. Tak já ještě jednou děkuju moc za pozvání. A jsem tady rád, protože tady je to za odměnu. Většinou při těch představení už je všechno řečeno. Takže i kdybych nic neřekl já, tak si myslím, že si odnesete každý to, co potřebujete. Jsem zatím tady byl na Anastázii, ta vlastně sebou nese taky moc krásné poselství. A možná na ten úvod mě napadlo při tom krásném potlesku na závěr, že by bylo hezké, kdyby jsme žili ten den tak, aby my jsme si ten potlesk mohli dát sami na konci toho dne. Stejně tak jako tady aktérům, vám, kteří jste krásně nám ukázali, jaká varianta života může existovat v rodinném systému, protože rodinný systém je to naše, ten náš inkubátor, je to naše nejintenzivnější tréninkové pole našeho života a našeho vnitřního světa. To jsme tady viděli krásně. A vlastně jste, já jsem děkuju moc za to, protože vypadalo to vlastně bláznivě na nějakou, z nějakého určitého úhlu pohledu. A na druhou stranu tam bylo mnohé obsaženo. A vy jste byli, my jsme byli těmi diváky, svědky takového vhledu do života vlastně, do toho představení. A my všichni ale žijeme úplně stejné toto divadlo, stejnou takovou tu hru každý den. A kdo z nás vlastně může se večer postavit před to zrcadlo a takhle si krásně zatleskat, jak jsme zatleskali právě vám. A já bych si to moc přál, aby když se ohlédneme za tím dnem, když se ohlédneme za tím týdnem, měsícem, rokem, aby jsme měli takovýto pocit. A já myslím, že byste nám krásně ukázali, že to nemusí být vždycky dokonalé, že to nemusí být vždycky perfektně zvládnuté, podle učebnic,
podle toho, jak to někdo říká, jak to vypadá, že to někdo má dokonale zmáknutý, ale že tam je celý to spektrum, že tam občas si člověk něco uvědomí, občas se zase ztratí malinko ve svých myšlenkách a emocích, které ho pohltí, pak se zase vrátí zpět k tomu uvědomění a tomu dává ten život kvalitu vědomější, kterou právě myslím, že stojí za to žít. A na konci toho dne, jak se říká, tak potom můžete zavnímat, jestli žijete ty hodnoty, které vlastně tady v té hře byly dány, protože to, co z toho za mě svítilo, tak byly ty určité hodnoty, které tam byly vidět. Hodnoty mezi partnery, hodnoty mezi rodiči, hodnoty mezi třeba mladou generací. A to je to, co vlastně mě dává smysl vidět ve svém světě, ve své realitě. Protože vždycky se pozastavím, jestli žiju ty hodnoty, které opravdu cítím, že chci žít. A my často čteme různé knihy, chodíme na semináře, chodíme na divadelní představení a jako by to zůstalo tam, jako by to zůstalo v tom divadle, jako by to zůstalo v té terapeutické místnosti, jako by to zůstalo v té knize, ale přenést to do té své reality, do toho svého života, dovolit si to, dovolit si tu jinakost, protože asi se shodneme, že ne všichni to máte tak, jako jste to dneska viděli. A přitom se vám věřím, že se vám to líbilo, že jste tam viděli a souzněli jste s těmi hodnotami, které jste tady nám tak krásně ukazovali. A v prvé řadě vidíte, jo? To je klasický rozhovor se mnou. Všechny otázky budou zodpovězeny, aniž byste je položili. Faktem zůstává, že člověk dívá, může to představení vidět několikrát a pokaždý si z toho vycucne něco jiného. Podle toho, v jaké situaci se to nachází. Takže no, dá se to vidět i několikrát. Třeba mu tatínek už to viděl tak 100krát, skutečně. A kolikrát už jste to hráli? 100krát. Taky se zkoušením, to bylo náš dlouhý, myslím. My jsme se dlouho neviděli vlastně, že jo, Honziku, s tebou. My jsme neměli co dělat, že jo, neměli jsme žádného hosta, jo. A tak jsme si říkali, jak napíšeme nějakou, ne. Dali jsme to dohromady a pak ho pozvem, aby to viděl. A kdo to opravdu napsal? Tak tady je... Baronka. Tady je matka. Napsala ty? Napsala jsem to já, mi pomáhal můj muž. Napsal to ale především život sám, protože skutečně, myslím si, že tak 70% té divadelní hry je opravdu skutečný život nás všech. Akorát jsme si tak zamíchali s Máriem. Mário není můj muž skutečný, ale oni si s mým mužem jsou si velmi mnohem jsou si podobní, ale zároveň ta jejich mužskost se tak promíchala do té podoby Mária. Já myslím, že nedělám Pavlovi ostudu. Jestli tady je Pavle, se ctí jsem to ustal. Ale musím říci, že aby to zase neznělo, tak kdo to napsal, že ona velkou část i té tvorby pak spočívala ve zkoušení a tam to taky vznikalo ve velkým. A musím říci, že úplně nejtěžší pro mě bylo zkoušení toho, když sníme ty koláčky, protože já vůbec nemám zkušenosti, abych vám pravdu řekla. Já taky ne. A vlastně já jsem se vypsala trošku s odporem, jako, že jsem to jako hodně musela řešit. Během... V kontextu mě, pokud jsem to říct narovno. Takže to je taková terapie tady. On Honza je zvyklý ve větším množství lidí dělat terapie, on to má rád. A to bylo vlastně to nejtěžší, protože když jsme dělali tady tu marihuanovou část, tak to vypadalo, že se všichni úplně zešíleli a že divák se v životě nemůže bavit.
Ale vypadá to dobře. Ale já teda, když už jsme u toho, když už jsme u toho těchto látek a CBD, a protože vím, že třeba ty hodně děláš rozhovory. Já myslím, že hodně hůř. Samozřejmě nevím, jestli to je vhodná otázka, abych se tě na něco podobného zeptala. Nicméně, teda... Zkoušel jsem to. A? Tady mám kamaráda. Tak to myslím. To si pamatuju jako teď, když jsme, já nevím, kolik to může být, Zdeny, 20 let, 15 let, nevím, 20 let to bude. Když jsme byli na horách a kamarádi se jako spoukli a teďka bychom tak jako s tím mým kamarádem Zdenou se na něj dívali, co jako blbnou, jako co to je, co jako se s něma je. A teďka oni, co jako, tak to zkus. Teď jsme se tak jako spoukli. A teď ještě než jsme to jako nadýchli do těch plic, tak tady se nám takhle začal kroutit takový koláč. Ale Zdeny, co to je? To bylo neuvěřit. Tak vidíš, aby jsme měli právě jako strach z toho, že vlastně my na tom divadle musíme to zcuknout, ten čas. Jo, že dá jeden, dva, tři koláčky a už jako musíme trošičku jako reagovat, že už musíme být jako pod vlivem. A tak, takhle rychle to fungovalo, když tam nepolkně. Nebyli jste mimo. Nebyli jsme mimo. Nebyli jste mimo. Tak je to dobrý. Tak to mi přidáme příště. Ale to je samozřejmě, pardon. Nejenom pozor, kdybyste někdo chtěl konzumovat cokoliv s marihuanou a měl pocit, že když to sníte, takže to bude třeba, že to nebude, když tu chvíli nebudete cítit. Nemluvím z vlastní zkušenosti, ale spoustě lidem se stalo to, že třeba 10 hodin nic, takže furt najídali další množství. A ono v tom trávnicím traktu to prostě díl se zpracovává a pak byl jako opravdu ve výšinách. Tak dobře, ale tyto látky nějakým způsobem provází život, je i mnoho medicíny, byl tady zmíněný, byl tady zmíněn pan profesor Groh. Ty často děláš rozhovory se slovenským kolegou na téma CBD a vlastně je léku, jakožto léku. Tak co si o tom myslíš? Je dobré nějakým způsobem, nebo je možné to přijmout i do života jako léčbu, nebo jako podporu, nebo... To vypadá tady jako návyková poradna. Abyste věděli, jak zacházet s těmito onovými látkami. Ale se chce zulepšit, tak nám. Jste si odborníka, to je vojáčka. Provede tripem. Společný trip, takže tady asistentka už neroznášen. A jak to funguje? Pojďme. Jen o tom mluvíme. První řada už začala. Já to pozřete. Ono opravdu odpradávna se využívalo určitých přírodnin hlavně, které vlastně pomáhaly rozšiřovat vědomí, kde vlastně v tom stavu se dostane člověk k jiným informacím než za běžného stavu vědomí. Protože za běžného stavu vědomí, obzvláště v dnešní době, která vlastně velmi aktivuje tu naši rychlou beta frekvenci, což je ta aktivita mozku, která má za úkol řešit samé jaksi úkoly a všechnu tu agendu každodenní a ty musy, které se musí prostě zařídit každý den. V tom složitém světě, který jsme si vytvořili, tak přes tu beta aktivitu toho mozku se většinou nedostanete k informacím, které přesahují tu každodenní povrchnost, a to nemyslím zle, protože není nic špatného postarat se každý den o rodinu nebo jít do práce, ale to je to takový ten stereotyp, asi to každý zná, že upadne do toho stereotypu těch každodenních vyjetých kolejí, kde vlastně používá každý den ty stejné automatizmy a dost často zjistí, že ty automatizmy mu nepřináší úplně uspokojení nebo štěstí a dokonce ani ne zdraví, protože v čase třeba z toho onemocní vyhoří, má nějaký typ onemocní. A pak vlastně z té stejné pozice hledá řešení, takže navštíví toho doktora, který je vlastně v tom stejném rozjetém myšlení, které se mu rozjelo ještě o to víc na té škole medicíny, protože tam vás zahltí těma informacema. 6 let tam vlastně jste přikovaní na židli, abyste nabiflovali všechny ty informace, které vlastně vám mají dát tu
odbornost, abyste mohli pak vlastně řešit ty problémy nemoci, ale přitom vy je vlastně neumíte nebo nemůžete řešit do skutečné podstaty, do toho zdroje, protože to se na medicíně neučí. A ono to tak jako zní, že lékař léčí, ale nemůže vyléčit, protože vyléčit se může opravdu jenom každý sám, a to právě i díky tomu, že dokáže nahlédnout na sebe jinak, než jak na sebe pohlížel do té doby, protože si vemte, že používáte ty podvědomé stereotypy, návyky nejrůznějšího charakteru, od myšlenkových až po emoční, až po životního stylu, a to vám přinese vaše veškeré životní útrapy. A vy na to potřebujete nahlédnout, abyste mohli vlastně připustit, že je to tím. Protože dlouhou dobu lidé hledají viníka někde venku, ukazují na někoho, kdo za to může, za jejich problémy v životě, za jejich útrapy. A nahlédnout, že si je nějakým způsobem vytvářím sám, tak to právě se zjistilo už dávno, dávno v minulém století, že se mnohem lépe dělá v rozšířeném stavu vědomí. A není to už jako nic nového, protože už existují i kliniky, dokonce i Národní ústav duševního zdraví už dělá nejrůznější studie, například s mikrodávkami LSD, což teda není úplně přírodnina, ale umí to udělat právě také stav rozšířeného vědomí. A daří se jim to velmi dobře pracovat s těmi lidmi, protože vy obejdete ten systém těch přesvědčení, který ten člověk má a kterýma se zároveň brání té změně. Brání se vlastně tomu, aby uviděl, jakým způsobem si ty dramata v toho svého života tvoří svými postoji a svými nastaveními, svými schématy, svými programy, svými emočními reakcemi. A v momentě, kdy to ten člověk je schopen nahlédnout, tak vlastně je to pro něho často jako facka, že si řekne, sakra, to jsem si jako fakt jako celou dobu tvořil já. A to je úžasný moment probuzení, protože od té chvíle vlastně může znovu převzít tu kontrolu a začít to měnit, protože do té doby vlastně, pokud hledá se stále viník venku, tak jak chcete změnit druhého člověka, jak chcete donutit partnera, aby se změnil, aby vy jste byli v tom spokojeni. Jo, to prostě nemůže vést ničemu dobrému. Nemůže to vést k tomu, že ti partneři budou pak třeba, když se bavíme o partnerství, spokojení. Takže ty přírodniny jsou úžasná věc. CBD je vlastně extrakt z konopí, konopí je za mě dar přírody, který nám byl dán a má úžasný komplexní účinky. CBD třeba bez té látky THC není vlastně něco, co by nám měnilo stav vědomí, ale dokáže nám perfektně harmonizovat to vnitřní prostředí. A já si myslím, že veškerý lék nebo naprostá většina léků vznikla z přírody a že by bylo fajn se zase vrátit k té komplexitě použití těch přírodních látek, než jenom používat ty chemické a brát je jako jedinou cestu. Ale stejně tak, jak tady bylo v představení řečeno, když jsem měla Etora na terapii, tak si skutečně můžeme vlastně ke stejnému prožitku dojít přírodní cestou, jako je meditace, jako je třeba možná nějaký nadstandardní sportovní výkon. Protože vím, že když jsem četla, teď jsem si vzpomněla na Břetislava Kafku, tak on právě tam hodně píše o lidech, kteří mají nějaké problémy s psychikou, a říká, a tam píše, že vlastně jít k extrému, aby člověk třeba opravdu hodně zasportoval, kdy se úplně vydá ze všech sil a tam se zřejmě změní ten chemický proces v těle a tam najednou může nastat nějaký feedback k tomu, začít se dívat na ten svět jinak. Je to tak? Protože ty máš doma krásnou ženu, která i učí meditaci a učí hoze, tak věřím, že spolu doma meditujete, když děti usnou. Konečně po celém dní. Jo, říkáme tomu spánek. Tak to máme podobně. Ano, vlastně
dostat to vědomí na nějakou, do jiné nějaké polohy se dá mnohými způsoby, nemusí to být jenom za cenu těchto omamných látek. Byl tady zmíněný dech. Dech je jedna z nejsnažších cest, jak třeba změnit i stav vědomí, anebo se dostat do nějakého jiného nastavení z té rychlé bety třeba do alfy. Takže dech je úžasná možnost. A pak jsou nějaký už extrémnější, jako jsou třeba dlouhodobější pusty, nebo... V tom je teď Mário. Ano. Kdybys měl pocit, že on trošku padá, jako měli výraz tváři, tak on zrovna dneska měl jenom jedno jídlo a tak na to upozorňoval, že je v pustu, že možná mu spadne úsměv. Trošku... jestli teda... Mário už dneska měl jedno jídlo a je v pustu, to mi připomíná můj kamarád, že říká, já pustuju každý den mezi 9. a 12. odpoledne. 9. ráno a obědem vždycky mám pust. To máš taky tak, Mário? Ne, je to podobný. Ale já to mám tak, že vlastně já začínám první týden, tam je jeden den jedno jídlo a druhý den dvě jídla a takhle se to střídá. Jsou tam nějaké meditace, dýchání s Rostou Václavkem, tam je. No a druhý týden už je to trošičku ostřejší, kde se přejde třeba jeden celý den nejím, nebo nebudu jíst, pak je jedno jídlo, takhle se to střídá a pak ten poslední týden, kdy to je 21 vlastně dní, a ten poslední teda, to jsem na to zvědavý. Ale ty osobnosti, které vlastně doporučují způsob přerušovaného stravování nebo přerušovaného pustu, to znamená, a to nechám na tobě vysvětlit, pokud to tak ještě je, nebo jsi došel k něčemu jinému, jíš ještě? Jím. Ale není to vidět. Třeba Rostě Václavek je skvělý, protože je to takový bodrej ostravák, který úžasně pracuje právě s dechem, s ochlazováním, s pustama. Takže to je přesně ta cesta. Jedna z těch cest je třeba i pobyt ve tmě, je to už trošičku, zase by se dalo říct, něčem extrémnější cesta, ale zase nemusíme používat omamné látky, kdy například v tom týdenním pobytu ve tmě vlastně dojde díky té informační deprivaci, to znamená, že vlastně zbavíte své tělo přísunu informací zvenku, tak vás to zatlačí vlastně s tím vnímáním dovnitř, ať chcete nebo ne. A teď záleží, co tam vevnitř je a co tam vlastně je potřeba, aby bylo viděno, aby bylo osvětleno. Takže to je taky třeba jeden ze způsobů, který moc hezky funguje. A vždycky záleží na tom jako nastavení, co je pro mě v danou chvíli vhodné, protože lidé často podléhají takovým módním trendům, jako třeba začal frčet, že v covidu Wim Hof, protože všichni se báli, že chcípnou, takže vlastně si řekli, že když tak chcípnou jako kontrolovaně ve vodě studené. To se zmrazí na další dobu. To se zmrazí, než to odejde? Takže třeba a mnozí měli potom z toho zánět lepy. Jste vlastně... No, neměli covid, ale neměli covid. Takhle, měli, protože to bylo v tu chvíli všechno. Problém je. Ale protože lidé někdy podlehnou a ten důvod je, že vlastně zase jsou v té mysli, hledají ty návody a nevnímají sami sebe. Ta hlavní message je, že ta zpráva je, že tou cestou opravdovou k tomu svému vnitřnímu zdraví a spokojenosti je znalost sebe, je to vnímání sebe, je to vnímání svých sil, je to vnímání svých pocitů, je to vnímání toho, co se mi točí v hlavě, je to taková jakoby role pozorovatele, jako kdybyste vlastně sami sebe viděli na tom divadelním jevišti a vnímali byste se, co říkáte, jak mluvíte, jaký emoce máte, jaký myšlenky se vám točí v hlavě. Takže nepodléhat, ale spíš vnímat, učit se vnímat sami sebe, abyste potom věděli, že třeba nemáte v danou chvíli na to se jít takto ostře otužovat, nebo ostře třeba postit, nebo že byste se po týdnu ve tmě třeba zbláznili, protože by to na vás bylo moc. Tak je to spíš o tom,
jít tou cestou toho laskavého zkoumání sebe sama a toho svého vnitřního světa, protože tam jedině se dají najít ty odpovědi, protože ten vnitřní zdroj generuje tu vaši vnější realitu. Jo? Nám to bylo řečeno naopak. A je proto důvod, že vlastně my všichni jsme učeni, že ten svět se děje venku a na základě toho, co se děje venku, tak to rozhoduje o tom vašem životě. A co když to je přesně naopak? Co když to, co se děje vevnitř, rozhoduje o tom, jaké to je venku? A to je takzvaný přístup života zevnitř ven, a to je třeba to, co já žiju. Já žiju tento přístup zevnitř ven, kdy jsem opustil tu roli oběti, protože když se dáte na tu cestu zkoumání, tak se často dostanete do toho, že za to můžou rodiče, protože oni vám předali nějaký programy, které jsou sebedestruktivní, protože se táhnou ve vašem rodu a teď se tam jakoby dá i docela dobře zabřednout v té minulosti a hledání teda v té minulosti, kde je ten viník, kde je ten spouštěč toho, že dneska můj život není takový, jaký bych si přál na úrovni zdraví, vztahu, peněz třeba. A pak zjistíte, že opravdu se dá jenom pohlédnout jako k sobě a jenom si uvědomit, že já si generuju tu realitu a já rozhoduju o tom, jaká teď a tady bude ta realita. Teď a tady, každý okamžik rozhoduju já, jaká bude moje realita, přestože venku bude se dít cokoliv. Jo? A když to začnete zkoumat, tak zjistíte, že to tak opravdu je a že ty příběhy o tom, že to tak je, naraz dokážete najít. Dokážete je najít z koncentračních táborů, kde v těchto hrůzách, že jo, pan režisér Vávra a další vlastně psali ty příběhy o tom pocitu hluboké sounáležitosti, že to byl nádherný pocit, který vlastně jim skoro přetrval po celý život. A tihle lidé se dožívali velmi vysokého věku, protože co potom pro ně měl být jako problém, se kterým na ně někdo měl jako přijít zvenku? Jo, takže teď se pojďte stresovat, protože jsou tady a teď si můžeme vymyslet komunisti a covid a já nevím co. Prostě co to může být pro ně za problém, když byli schopni v tom stavu takových hrůz si uchovat ten hluboký pocit sounáležitosti a vlastně dobrého pocitu. Že oni zjistili, že oni o tom rozhodují. A dneska máme mnohem velmi zjednodušenou situaci, protože nic takové hrůzy tady nejsou. I když se ten svět o ně částečně pokouší je sem zase přivolat, tak tady nejsou, tady v těchto našich končinách. Tak máme obrovskou možnost a zároveň je to pro nás složitější pochopit, že my si tvoříme tady to divadelní jeviště každý den. A tohle mě třeba baví a baví mě to zkoumat do nějaké další a další vrstvy u sebe, protože jsem si k tomu přizval nejlepší učitele, dcery dvě malé, protože opravdu je to fascinující, jak si jako splodíte ty svoje terapeuty. Oni jsou malé, ještě budou malé. Budou lepší. To jsem dneska pochopil. Trošku jsem se orosil. Chce to zůstat v klidu. Jo, jako bude to, věřím, že to je jízda, že to je jako největší vlastně škola života, což jsem třeba nikdy netušil, než jsem se stal rodičem, že to tak opravdu je, že to je největší škola života a terapie zároveň, protože vy opravdu máte 24-hodinový kontakt s tím, co nemáte vy v sobě zpracovaný. Fakt. Prostě vy si splodíte malý teroristy. Ano, to ještě není všechno. Představte si, že máte zlomený žebro. A ten malý hajzlový, který to je. A teď přijde a tati, nebolí tě tady něco? Ty hajzlé.
vlastně to tak je. Protože vlastně ten, jeví se, že ta hra je udělaná tak, že aby my jsme vlastně si dokázali dostatečně uvědomit a utříbit ten svůj vnitřní svět, tak k tomu máme vlastně druhý lidi, ty nejbližší jsou na to nejlepší. Takže výborní jsou na to matky třeba, jo? To jsme pochopili, že jo, ano, děkuju, tady řeč dětí promluvila. Matky, otcové, ty jsou taky na to výborní. A děti, ti jsou úplně nejlepší, protože ty tam máte těch 24 hodin denně a oni vám jaksi automaticky nevědomě zrcadlí přesně to, co vy si potřebujete zpracovat. A je to právě úžasné, takže nemusíte jezdit za žádnýma guruama. Máte doma. Ani terapeutama, protože stačí opravdu se položit do toho rodinného systému a tam uvidíte všechny svoje kostlivce, uvidíte tam všechny svoje stíny, uvidíte tam prostě sebe obnaženého před svýma očima, protože tam je to vidět lépe, než v tom vnitřním světě, kde třeba musíte jít do nějakých krajností, jako jsou právě ty terapie ve tmě nebo nějaké další techniky. Tak když se vám nechce do toho, tak si udělejte děti. Každý má specifickou výbavu, jak vás trápit. Je to úžasný jako otvírák. Srdcí, ale s tím se vyvalí vlastně jako všechno z té mysli, co tam někde je schovaný a co vás každý den třeba upozorní, hele, tady používáš tady tenhle svůj vzorec a možná by bylo na čase ho opustit, takže tak to máme doma. Zajímavý taky je, že ty jsi doma poměrně v nerovnováze, že to je u vás 3:1. 3:1, ale takhle je to lépe řečeno. Přemýšlel jsi o tom, rozhodná ty 3:1, protože se říká, že se to rodí doma právě té vyváženosti, tak jak jsou právě ti rodiče vyvážení. Ano. Ženy potřebuješ nějak víc? Pochopit ženy, ano, řekni to rovnou. Ty máš problém s ženským. Asi. Je tam množství pohledů, je to zajímavý. Taky jsem slyšel třeba, že ten partner nechce vlastně přijít o tu ženu a nechce, aby se mu tam nacpal jako druhý muž do toho pole. To je taky zajímavý, tak to... Musím říct, že z našeho rodinného, to kdyby tady seděl Pavel, tak to by ti řekl hned, že to tak je, že když přijde ten syn, tak hnedle... Alfa samec jde do kytek. No, máš pravdu. Takže nevím, jestli půjdeme do třetího, kdyby jsme šli do třetího, tak... Spusto. Myslíš? Mám takovou zkušenost. Je to trenažerek. K nezaplacení. Uvidíme, no. Šárka se zatím na to necítí. A ty? Já mě zatím stačí opravdu ta estrogenová tsunami, kterou zatím zažívám doma. Takže pokud by náhodou se stalo, že třeba estrogenová tsunami by ještě posílila, tak... A vy to můžete vypočítat, ne? Aby to byl chlapeček. Jo, dá se to? Aha, no, prej brácha je takhle vypočítaný. No, pak. Ty jsi kuchyní. Tak jo, uvidíme. Když tak přijdu a budu hrozně otáčet postel a počítat. A hlavně věřím, že třeba sebevědoměji rozhodnu pustit Šárku pro někoho dalšího, pro dalšího muže třeba do toho systému, uvidíme. Ale každopádně je to určitě zajímavé, že ve svém životě mám takto 3 ženy a určitě tam vnímám ten rozměr, že to pro mě tak má být. A je to úžasná tak škola. Když tady hovoříme o té rovnováze, tak teď je celkem vnímatelno minimálně teď intenzivní 14 dní dovolet, že je vlastně velmi napjatá, velmi vyhrocená atmosféra ve společnosti. A ty jsi tady sice popsal to, jakým způsobem se stát pozorovatelem a jít dovnitř, že vlastně člověk si tvoří ten svět
sám, jaký je, ale chtě nechtě, ta společnost samozřejmě taky ovlivňuje toho jednotlivce, který v něm je, a to napětí je poměrně intenzivní. Uměl by se nám jako lékař, jako terapeut poradit, jak zvládat tyto dny, než to tam zase bude. Tak stačí vypnout televizi, ale to by bylo moc jednoduché. Ale to je konkrétní, ale já si myslím, že opravdu je to i v té energii prostě mezi lidma, jako patrné a hmotné. Tak já to třeba necítím a já si myslím, že, nebo ne, že bych byl úplně vůči tomu netečný, ale vždycky nás, za mě, každá jakákoliv vlna, která tím prostorem se line, tak ona jaksi musí narazit na něco, co má podobnou frekvenci, když se to vezme třeba z pohledu té biofyziky. A my všichni máme v sobě strachy nějaký, nebo ne, nemusím mluvit za všechny, třeba někdo ne, ale většina lidí má v sobě nějaký strach, má v sobě třeba potlačený hněv, má v sobě potlačenou agresi, protože to jsou naprosto přirozené emoce, které se tvoří v tom našem plazím mozku. A akorát záleží, jak lidé to mají zpracovaný. Záleží, jakým způsobem na jaké této vlně jsou nebo nejsou, a tím pádem dojde k zvýraznění více či méně. A bohužel ta třeba zrovna ta prezidentská kampaň je vlastně ukázka, jak moc nespracovaných těchto emocí má ta naše společnost. Jo? To znamená, že vlastně stačí tam poslat takovou tu vlnu, kterou vidíme, že se děje, ten hnojomet, a prostě naraz spousta těch lidí se na to jako chytne a zvýrazní se to jejich, co třeba do té doby měli buď utlumené, anebo to třeba také vyjadřovali nekultivovaným způsobem, jako agresi třeba na svoje blízké lidi, nebo snažili se to takto jako vyventilovat, ten svůj nespracovaný hněv třeba nekultivovaným způsobem. Takže za mě vlastně všechno tady toto je to stejné jako s těma dětma, nás to na něco upozorňuje. Měli bychom zpozornit, co to s náma dělá. A zase znovu si říct, dělá to to, anebo to dělá to, co je ve mně a na co to narazí. Jo? To je ta věčná otázka. Dělá to ta vlna, která ke mně jede, nebo to dělá to, na co ta vlna narazí. A já osobně jsem přesvědčený, že to dělá to, co je ve mně. A ne ta vlna samotná, protože ta vlna samotná může, když chceme, tak ona opravdu projede, aniž by nás to nějak zásadně rozvibrovalo. Chápu, že se to mnohých lidí dotýká, protože spousta lidí má určité empatické cítění a vidí, že prostě ta společnost se rozděluje. A lidé to tak nechtějí, protože to vyvolává strach. Nicméně za mě je to taky terapie, akorát když to tak lidé uchopí. Prostě dá se uchopit cokoliv v tom životě nějakým způsobem se mnou pracuje a můžu to uchopit k tomu, abych se na to podíval a neukazoval ven. Ale to je jenom takový jako můj pohled, který já žiju a každý si to může převzít nějak jako po svém, co si z tohohle odnést. Jo, myslím si, že nenechat se tak vtahovat do těch dramat, které jsou vlastně do jisté míry umělé a cíleně vytvářeny, aby se na ně ty naše nízké emoce chytly, a tím, že se na to chytneme, no tak samozřejmě to přitahuje do pozornost, a co přitahuje pozornost, tak to už je ten výsledek, který vlastně je chtěný. Protože když je tam pozornost, tak tam teče energie, když tam teče energie, tak to roste. Takže udržet se, nenechat se vtáhnout do toho dramatu, je samozřejmě velká disciplína a je to o nějaké naší vnitřní právě duševní disciplíně, aby my jsme věděli, vlastně, co nás do jakého stavu, co dovolíme, aby nás do nějakého stavu uvádělo. A pokud nedovolíme, aby nás někdo nebo něco uvádělo do stavu třeba hněvu, agrese, lítosti, čehokoliv dalšího, závisti,
tak to nemá šanci. Jak by to mohlo mít šanci, když bychom to my nedovolili? Já jsem přece tvůrce veškerého svého prožitku. Kde jinde se děje váš svět, než tady v tomhle systému? Kde jinde? To se neděje nikde venku. Jo, tam venku vlastně nic není, kromě toho, co se projde dovnitř a ten váš systém vyhodnotí. No, takže se to děje všechno uvnitř. A pokud se to děje všechno uvnitř, tak v tom člověku, co se to děje, tak ten přece by o tom měl rozhodovat. A ne nikdo venku. Akorát, že pro nás to je složité, protože jsme naučeni neustále reagovat a myslíme si, že to právě dělá to venku. A to je právě z mého pohledu ta situace, která vede lidi do obrovského množství dramat a utrpení a nespokojenosti a nevidí z toho cestu ven, protože si myslí, že se to děje proto, protože se to děje vlastně venku a oni na to musí reagovat. A v momentě, kdy zjistíte, že nemusíte, jo, je to fascinující. Představte si, že jako kdybyste dostali nabídku, jako kdyby k vám někdo šel a vy byste to odmítli. Vy byste řekli ne, já nechci tuhle myšlenku, nechci tuhle emoci, nechci podpořit tím, že ji přijmu do svého prožitku. A když lidi zjistí, že to jde, není to lehká disciplína, protože nás to nikdo neučil, pracovat se svýma myšlenkama, tak když to jednou zjistíte, že to jde, tak pak co vás může manipulovat zvenku? Jak by vás mohl manipulovat nějaká forma strachu z obrazovek třeba, která vám řekne, co máte dělat, abyste něco. Vy sami si to vyhodnotíte, protože víte, že fajn, děkuju za tu informaci, ale já rozhoduju, jestli ji bude platit v mém vnitřním světě. A tím získáte znovu moc, jak tady krásně Indián na vás se snažil chrlit tu výzvu, že vy máte obrovskou moc, akorát lidé neví přesně, v čem ta moc spočívá a z mého pohledu spočívá v tom, že si můžu vybrat, co pustím do svého prožitku. A když tam nepustím myšlenky, které aktivují například hněv nebo agresi, tak tam prostě nebude. Pak tam ta emoce nemůže být, jak by tam mohla být. Tu vám tam nikdo nemůže vložit do hlavy. Jak by vám to udělal, když vy to nedovolíte? Prakticky. Jednu takovou nějakou praktičnost, kterou si odneseme domů. Když to jde, jo, emoce jde, blíží se, ten uvnitř možná spí. Emoce se blíží. Je blíž a blíž. Nic. V momentě, kdy vlastně emoce už se dostane do organismu, protože emoce je vlastně biochemická reakce, kdy už se uvolní ty molekuly emocí a kolují v krvi a navazují se na ty receptory a pohltí tu bytost, tak už je pozdě. Jo? V tom momentě, kdy už tu bytost pohltí emoce, tak už je pozdě a už je potřeba tu emoci neodmítat, už je potřeba ji přijmout a nebojovat s ní a prožít si a kultivovaně nějakým způsobem ventilovat. Jo, ať to kultivovaně ventilovat znamená cokoliv. Jo. Existují různé metody, natřásat se nebo zařvat si, ne na někoho, ale třeba v autě nebo v lese, nebo něco rozbít, nebo mlátit do polštáře, cokoliv. Co se děje? Nic, já jsem natřásám. Ale věř mi, že je to lepší, když se natřásám. To chceš, abych se natřásal. A to už je pozdě, protože to už vlastně nevědomně pronikla ta myšlenka do toho systému prožívání a ten člověk si nevšiml, že se blíží ta myšlenka, kterou vlastně nevědomně uchopil a vložil, jak bylo krásně v tom kresleném filmu v hlavě, i když tam to bylo ne s myšlenkama, ale s emocema, jak tam vždycky připlula nějaká ta emoce a teď ji tam zavzali do toho prožitku a už ta emoce jela a už ta bytost byla pohlcená tou emocí. Takže z toho čistě praktického hlediska já bych byl rád, aby když lidé mohli by vyzkoušet to, a mohli by vyzkoušet tu roli pozorovatele ve smyslu, že když jsme tady dneska viděli divadelní takovéto představení vhledu do rodinného systému vás, tak aby
si lidé představili, že opravdu takto prožívají každý život a že se na něho mohou podívat, to je to vlastnost našeho vědomí, že já když mluvím, tak se zároveň můžu poslouchat. A když to vědomí bude ke mně vstřícný, tak mi nebude říkat, Honzo, co to zase meleš. Jo, takže já můžu mluvit a zároveň se něco ve mně může poslouchat, jo, je to schizofrení. Ale všimli jste si toho, že vám taky mluví nějaký hlas v hlavě a někdo ho poslouchá. Tak kdo mluví a kdo poslouchá? Jak je možný, že slyšíte hlas ve své hlavě? Slyšíte ho? Mluví k vám někdo v palici? Minimálně tvůj hlas slyším ve své hlavě momentálně. Ano. A když neslyšíš můj, tak slyšíš svůj nějaký hlas a někdo ho poslouchá. Tak stejně tak, vy můžete poslouchat ten hlas a takhle vlastně došel třeba Eckhart Tolle, jak si o něm mluvila ve hře, bude tady 8. října, k osvícení, že on si osvícení, můžeme tak nazvat, prostě se probudil do té přítomnosti, že vlastně on si vlastně uvědomil, že ohromně trpí a že nemůže vydržet sám se sebou. A on si uvědomil, počkej, tak kdo s kým nemůže vydržet? A zjistil, že tam jsou nějaký jakoby různý části ho, který mezi sebou mají nějakou interakci a mezi který mají nějaký prostor. A on se navnímal ten prostor a od té doby žije v té přítomnosti toho ticha. Že není ani to, ani to. Ale abych to nekomplikoval, tak vy se můžete podívat na svůj život z nadhledu a podívat se, co vás jak vtahuje do jakých myšlenkových pochodů a tím pádem do jakých emocí. A můžete si říct, chci to takto, chci žít třeba 14 dní v prezidentské kampaně v nějakém stavu jako napětí a naštvání, že tenhle dělá to a tamhle ten tohle a jak to asi dopadne. Protože k čemu vám to je? Jo, k čemu vám to je strávit ten čas v takovémto stavu emočním a myšlenkovém? Protože vy jste vlastně díky tomu vtažení do té hry, do které vás někdo chtěl vtáhnout, a vy jste to nevědomě dovolili. Vy jste to nevědomě dovolili nechat se vtáhnout do té hry v momentě, kdy máte emoce kolem například prezidentských voleb. V momentě, kdy tam jsou emoce, tak jste už byli zmanipulováni. Protože to je cíl. Cíl je zmanipulovat dostatek lidí k tomu, aby vlastně jste udělali to, co oni chtějí. A teď samozřejmě dovedeme si představit, že každý bude mít nějaký svůj názor, to už je, nebudu to tady rozebírat, kdo je jaký. Ale cílem bylo vtáhnout vás do té hry. A teď si jenom můžete položit otázku, líbí se mi v té hře? Líbí se mi to, jak jsem byl vtažen do té hry, líbí se mi ta hra? A pokud odpovíte, nelíbí, tak v ten okamžik byste měli zpozornit a říct si, dobře, jak se to stalo? Jak se to stalo, že jsem byl vtažen do hry, která se mi nelíbí? A když to takhle budete stopovat, tak postupně zjistíte, jak funguje tvorba prožitku vaší mysli a zjistíte, jakým způsobem lidé jsou od věku věku manipulováni, aby byli vtaženi do hry, která je v tu danou chvíli jaksi žádána. A v momentě, kdy vy to prohlídnete, tak se osvobodíte. Vy víte, že já miluju ten Matrix, ten film Matrix, nemůžeme udělat nějakou hru Matrix? To bys mohli, že? Kdybyste udělali hru Matrix, tak já bych tam chtěl hrát. Černou kočku? A nejdřív jsem byl Neo, teď už bych chtěl být Morpheus. Tak já budu Neo, ty budeš Morpheus. Možná to lidi neznají, tak o tom nemusíme mluvit, ale každopádně vlastně to odpojení od toho Matrixu pro mě znamená, že prohlédne se ta hra, vtahování do vlastně her, které nejsou vaše. Protože je to vaše hra, volby, je to, co chcete hrát. A teď se můžeme dívat dál, to jsou jenom volby, ale pak se podíváte. Chci být vtahován do hry na pracovišti, kde se něco děje, nějaký pomluvy a tak dále, šéf, tamhle to. Chci být vtahován do her se svým partnerem třeba, který mě chce třeba zmanipulovat do nějaké své pozice, kde mě chce mít. A tak to můžeme jít dál a dál. A v momentě, kdy to prohlídnete jednou, tak se z toho osvobodíte a začnete si tu hru tvořit sami. A v ten okamžik je jedno, jestli jsou volby nebo ne, protože
vy na nás víte, dobře, chci se účastnit nebo nechci. A máte tu možnost výběru, což za mě je ta pravá svoboda. Lidi si myslí, že svoboda přišla z demokracií. A to není pravá svoboda. Pravá svoboda je, jestli jsem svobodný tady. A jestli jsem svobodný tady, znamená, že jsem svobodný ve tvorbě svého prožitku a své reality. A to je za mě jako ultimátní cíl, smysl všeho tady, protože v momentě, kdy se osvobodíme, tak se staneme tvůrci a pak už tam se necháme zavíst na jakou cestu. Jestli budeme tvůrci v tom, že budeme dělat doktora, hrát si na doktora, nebo si budeme hrát na jevišti, nebo si budeme hrát někde jinde. To už je na nás, ale už jsme svobodní. A do té doby jsme nesvobodní, protože používáme mysl způsobem, kterou je velice jednoduché zmanipulovat. A zmanipulovat je mysl pouze tu, která je v nevědomí. Kde jsou prostě nevědomí místa? To znamená, že když je tam nevědomí, tak ten systém to uchopí, vtáhne vás a má vás a tím pádem nejste svobodní. A já bych si moc přál, vám bych to přál, abyste byli svobodní, protože v tu chvíli to bude přesně jako Ettore, který vlastně z pozice té hry se nechal vtáhnout do přesvědčení, že třeba nemůže zpívat. To znamená, byl svobodný nebo nebyl svobodný? Nebyl svobodný, protože byl zmanipulován svým otcem, který ho chtěl mít ve firmě. A Ettore by byl nešťastnější, až by onemocněl nebo vyhořel. A tak to opravdu reálně je život obrovského množství lidí, kteří někteří třeba skončí u mě a někteří v klasických ordinacích. Protože nejsou svobodní. A vlastně to, co se Ettoremu vlastně stalo tím procesem tady na tom jevišti, je, že on se osvobodil. On se osvobodil tím, že osvobodil svoji mysl od toho, že musí, a je to jenom symbolika, Ettore ho zdravím, ale ne, tak to už vypni, už to vypni, není věcí. Ztratil zájem. Jo, takže to byla ukázka toho, jak se může mysl osvobodit, kde, co bylo tou překážkou tomu osvobození? Strach. Strach brání tomu osvobození a my když, to je ta výzva za mě, že my když překonáme ten strach a pochopíme, že to jde, že jde ho překročit, že jde osvobodit tu mysl, tak pak teprve jsme skutečnými tvůrci svého života a pak na vás může velmi složitě něco jako zmanipulovat z toho vnějšího prostředí, což za mě je mnohem svobodnější život, než který jako tady žije většinová společnost, která potom si někdo rozhodne, jakým směrem si ji chce poslat. Že? A to je dost nebezpečný, protože z mýho pohledu je to nebezpečný, protože to, co vidíme, že se děje ve světě ty poslední roky, tak je vlastně extrémně jednoduchý tu společnost poslat, kam vlastně někdo chce poslat. Jenom na základě toho, že se pošlou ty správné informace přes obrazovky. A já třeba si to nepřeju kvůli sobě a kvůli své rodině, protože ale přesto vím, že třeba moje dcery, když je naučím být svobodomyslné ve své mysli, tak i když se tady bude dít cokoliv, tak věřím, že oni budou žít hezký život. A to bych přál vám všem. Nepotřeboval žádné naše otázky, protože proud jeho ukotveného já vědělo, co chce tento večer říct. My ti děkujeme. Ten večer se naplnil. On se naplnil pro mě už, než jsem přišel sem, protože opravdu moc děkuju za tu hru. Puste si ji víckrát, protože postupně je to stejně jako s knížkou, si tam opravdu, jak říkal Mário, najdete po každé něco. A hlavně zkuste si s tím pohrát, s tou hrou tak, abyste to opravdu žili. Zkuste přijít na ty svoje témata, na ty svoje místa, které s váma třeba rezonují v té hře, v
které jsou reálná ve vašem reálném životě mimo tady ty zdi klubu Lávka a jděte trpělivě tou cestou, netlačte to, jděte trpělivě jenom tím rozhodnutím, že to vnímáte, jenom dejte, když ono to možná nezní prakticky, ale za mě je to nejpraktičtější, dejte jenom ten souhlas, dovolte to, aby se to dělo. Jenom si na to podívejte, odpojte se od té role oběti, vemte si to zpátky k sobě a jenom dovolte, aby se to dělo tím směrem. To znamená, že když cítíte nějaké téma, které zatím se vám nedaří zpracovat, cítíte, že je citlivé, že je rozjitřené, jakékoliv jsou kolem toho emoce, tak jenom to stáhněte k sobě a dovolte, aby bylo řešeno. A ona ta cesta se opravdu ukáže, pokud to nebudete chtít vymyslet. Jo? To je opravdu, čím déle dělám to, co dělám, tak tím méně u toho myslím. Jo, je to opravdu zajímavý fenomén, že prostě nakonec zjistíte, že to myšlení vám v jednu chvíli už začne překážet. Prostě reálně vám začne překážet. To myšlení je úžasný na některé operační věci, ale je velmi nešikovný na řešení jakýhokoliv problém. Jo, protože jakýkoliv problém je extrémně komplexní, je provázaný v celé té síti dějů a procesů a ta mysl, vaše mysl, nemá šanci dohlédnout všechny ty okolnosti. Ale existuje tady inteligence, která to celá přesahuje a která to nějakým způsobem orchestruje a které, když dovolíte, zadáte